Dnes máme krásný sluneční den a já vás vítám v obci Veselice na Moravě, která se nachází 8 km od města Blanska. A právě zde připravuji pro vás do nabídky rodinný dům o velikosti 3+1, který je podsklepený, má garáž, dvorek a zahrádku. Okolní příroda je krásná v každém ročním období. Celková plocha prodávaných pozemků činí 397 metrů čtverečních. Určitě jste si všimli, že součástí tohoto domu je i fotovoltaická elektrárna, která je jeho výhodou. A proč právě ona? Protože jí šetříte náklady na elektrickou energii. No a pokud již nyní chcete více informací o této připravované nabídce, tak mi neváhejte zavolat nebo napsat. Kontakty naleznete na našich webových stránkách www.realityhinčtová.cz nebo videa. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.